Stůl, který vyrábíme, je z dubového dřeva a strom rostl v lokalitě Jižní Čechy, konkrétně v Kamenném Újezdu. Byl velký vítr, proto tento strom spadnul, byl mírně podmáčený, takže jsme měli trošku štěstí, že jsme ho mohli zachránit, aby pokračoval dál ve svém životě trošku jinou cestou. Věk tohoto stromu se odhaduje na 330-350 let. Byl to strom, který byl státem chráněný, takže jsem musel vypsat z registru chráněných stromů. Tento stůl, který právě zde vidíte, tak budete mít možnost klednout při otevřené dílně. Bude to od 5. do 11. srpna ve Slunečné u Lipna. Moc se na vás těšíme, můžete u nás ochutnat domácí sýry, plzeňské pivo a shlédnout ostatní umění, jako například drahé sklo, anebo jak se dělají sochy a dřevěné vany.